Zase zdravím, to je asi poslední díl, nevím, uvidím, ale tohle bych řekl, že je hodně důležitý a zase jsem opět nikomu ublížil, aniž bych to chtěl a dneska mi právě kámoška napsala, nebo kámoška, co jsme měli spolu hezký chvíle v Čechách a tím bych jich, vysvětlit, už asi vysvětlit nejde, ale prostě v životě to tak je. Hele, moc se ti omlouvám, jo. Hele, abys měla radost, tak mě stejně nechte, jo, má toho jinýho, jo, takže má dneska co udělal na mě faul zezadu. Já jsem za to rád, jo, že to. Ale to ne kvůli tomu, že ani nechci, abych se prostě se mnou kvůli tomu rozcházel, kvůli mě spíš naopak ti to přeju. Mě svým způsobem splnila, jo, měla mi přinést to, aby jsem měl zrovna dělat takové věci, jako třeba točit sem videa, mý nápady, jo, pozitivní, že jo, jak říkám, když bude sledovanost, není problém, i soutěž bych udělal, jo, nějakou soutěž, domluvit, co byste chtěli vidět, jde to prostě hodně, ale zase záleží, jak bude zájem, kdo bude koukat, jo, jak to bude lidi zajímat, jo. Jo, pokud vás zajímalo s tím Pigem, tak není problém, přemýšlím, že bych jel do Čech a na třeba týden, že bych s ním strávil hodně času a natočil bych s ním nějaký video, ale teďka hele, omlouvám se, jo, ale prostě city jsou city, no. A člověk dělá každou chybu, hele, jako ty si udělal chybu s tím, protože jsem kreten, se mnou, tak já jsem udělal zase chybu s ní, protože jsem taky kreten, takže se mi to jako karma vrátila, jo. Takže asi chápeš, chápu, jak tě je, akorát s tím, že já už mě je 40 a dělám hodně věcí, jo. Jak říká jedna osoba, že právě nedělám nic, tak právě proto, jo, ještě takhle ukázala jsem se na kliky. Já jí říkám, tak pojď, dej si takhle pěstě a pojď dělat na kliky, jo. Jeden den by stačilo, já si myslím, že by nemohla chodit, že jo, ale tak je to její názor, že jo, to já jí nechci brát, jo, ani jí to nezazlívám, že je tak zvyklá, je nespokojená asi, jestli v podstatě závidí, jo. Proto lidi tak reagují, jak reagují, a já jenom vím, že mě baví, naplňuje mě to, no, lidi se tomu smějou, no, za sebe si dělám srandu. A to je prostě důležitý, takovýhle prostě život. A něco mi napadlo, tak to prostě natočím. A mám plno nápadů, ale jak říkám, dneska jsem se právě zdržel s tím, no. Ale abych to dopověděl, hele, já se strašně omlouvám, jo. A vím, že mi to asi v životě neproměníš, ale jo, vidíš sama, že prostě, že já jsem na to dopadl taky sám, že karma funguje a tak to prostě v životě je a to přeju všem. Já tebe se hrozně moc omlouvám, až přijdu do Čech, tam možná, že spolu něco natočíme, ale chci, abys mě brala furt. Jo, já vím, je to těžký, ale tak bát se nemusí, jsem sám a asi s ní, nebo ne, takhle s ní nebudu být, že jo, protože má jinýho, takže bych to neřešil, takže když přijedu do Čech, tak bych si chtěl s tebou sednout a zajít si na kafe, ale uvidíme, hele, co bude a no, co bude, no, to budu sportovat, natáčet dál videa a těšit lidi. Když proto je tady Psycho Tornado kanál.